Takže já vás vítám do videa a dnešní video bude My Stable Tour 2019. Tenhle typ videa jsme natáčeli už před rokem, každopádně jsem si řekla, že prošlo pár změn, takže se s váma jakoby podělím. Jelikož tenhle ten typ ten videa se vám docela líbil a včera jsem se i ptala na streamu a říkali, že byste měli zájem, takže... O, takže proč ne, já no, to klidně natočím a uh, bude to taky klidnější, spíš u toho pokecáme, nebude to nic čílenýho, takže kdo takovýhle typ videí nemá rád, tak to asi rovnou můžete ukončit. A uh, je yep, rovnou se asi na to vrhneme. Takže uh, věc, která se nezměnila, tak pořád mám stáj ve uh, Vinery, jelikož mi to přijde prostě polohově nejlepší a to okolí mi se to tady líbí. A už jsem nějak tak na to zvykla, jelikož jsem takový autistík, tak uh, nechci nic měnit. Třeba někdy, až bude nějaká nová oblast, která se prý plánuje tady v Golden Hills a budou tam stáje, tak uvidíme, se nás to třeba nenatkne. Nebo spíš mě nenatkne, protože čekám množní číslo. <laughs> a protože teď už se můžeme že přes přepravníky teleportovat úplně všude, takže vlastně jedno, kde máte stáje a stojí vás to stejně, nicméně prostě jsem na tu vajnery zvykla, tak prostě to mám pořád tady. Asi rovnou můžeme jít na tu stáj, když je to obo stáji, že to video. <laughs> takže Uh, tady hned nalevo můžete vidět, že neprošlo žádnou změnou, jak jsem řekla, tak tady ty dva koně tady asi budou fakt navždycky. A uh, to je a Volker, prostě to jsou taky ty dva miláčci a taká ta moje éra, kdy jsem se skohrála nejvíc a tady ty koníky milovala, takže ty tady prostě pro tu symboliku budou pořád. Hlavně Butinku to prostě na ostrov nedám nikdy, <laughs> to je můj miláček. A uh, novinka, co je tady, nebo aspoň myslím si, že je to novinka, tak mám tady Onyxe, což je můj širáček, toho mám nejradši ze všech širů asi. Já myslím, že mám dva širy, nicméně na tom jedním nejezdím, protože je takový hnědej prostě a pro mě ne úplně zajímavý, nebo je takový prostě hrozně mi zaniknul v té stáji, takže na něm jsem neseděla fakt třeba mega dlouho. Tady mám tady Klauda a ten v minulých minulý stáji nebyl, protože ještě nebyl vydaný, pokud se nepletu. Tak to je takový, mají zlatíčko velký. Ty upřímně, Klaudě se mi líbí víc než širové. A Fire Mystery ten tady byl, pokud se nepletu, takže ten je tady pořád. A jak můžete vidět, tak některé koně mají na sobě určitý vybavení, protože jiný na ně nenosím a nepoužívám je na jiných koních, takže prostě jsou tam, abych je měla prostě rychle u nich. A tady máme základa který zase se budu opakovat, jsem ráda, že je změněný, protože můj základní bílej s takovou žlutou hřívou, ten základ byl fakt otřesný a já jsem ho úplně nesnášela. Nebo začátku se mi líbil, že ho, když jsem se ho vytvářela, ale pak prostě se mi přestal hrozně líbit kvůli té hřívě. A jmenoval se Blue Angel, tak tady má svítemný dvojče, řekněme, že prošel adaptací temnotou. Aha. <laughs> a, á, koukám, že tady mám Midnight pořád. Já se si zase ten Facebook, já bych se praštila. <laughs> A tady mám Midnight, kterou, uh, se kterou jsem toho taky začala docela dost. Hrozně mě bavily příběhy, když jsem hrála nějakou bad girl a já si jdu vypnout ten Instagram. Teda co? A um, vedle toho mám. Ona se jmenuje Light Guardian? OK, dobře. <laughs> Nezměnilo se nic, jména si pletu pořád. Nicméně s tý jsem měla hroznou radost, snad první měsíc. A přiznám se, že jsem na ní dlouho nejezdila. Fakt dlouho. A přitom je to jako pěkný koník, ale jak je to ten starší model, tak mě to už nějak jako nebere. Já si ty koně líběj, ale se nějak asi prostě líná na ně přesednout, nebo já nevím. Pak tady máme tady, tady mám jednoho jediného andálka a to je tady star, na který sedíme. Ten koník, strašně jsem si ho zamilovala těma chodama, protože je fakt nádherný. Nebo aspoň za mě. Look at, look at her. <laughs> prostě se mi líbí. Akorát já jsem si chtěla kupovat dalšího Andala a já jsem hrozně chtěla hnědáka a oni toho hnědáka prostě ještě nikde nepřidali. A mě to strašně štve, protože to byla taková další jedna z použitelných barev, protože já bych si Andalka koupila, jakož prostě se na to jsou, ale mně se prostě nelíbí ty barvičky a mi přijdou tak strašně podobný s jinýma koňma, že si chci spíš počkat, že třeba něco jako jiného přijde. Tak uvidíme. Tady mám Ešíka, Jo, to, byl taky jeden čas, můj hodně oblíbený koník, na který jsem jezdila hodně často, taky maňka ty, já tady tu barvu fakt miluju, tady toho plaváka, tady doufám, že je to plavák, pro mě je to takový plavák, takže jestli se pletu, tak se omlouvám, ale prostě nejsem koněk. A tady se rovnou vrhneme na další koník, tak. A tady mám svůj marble, to se nezměnilo, tady tady taky pořád, to je taky jeden z mých oblíbených koníků a zase je to prostě ten plavák. Doufám, že je to plavák, <laughs> omlouvám se, ale já to prostě označuji jako plavák. Protože mi to připomíná prostě dost barvu Viewtinky a ta barva je prostě za mě nejlepší nebo nejoblíbenější. Tady má pořád Nordpel, Teď, to ta nevím pořád jestli tady byla. Hmm, to si přiznám, to si nepamatuju, ale taky zase prostě má tu světlou barvičku, která se mě strašně líbí. Dlouho jsem na ní nebyla, každopádně tady ten koník strašně ho mám ráda a... Věc, co je u mě fakt příšerná, tak ty koně jsou nevytrénovaný. Já mám ty koně, který mám dlouho, tak jsou vytrénovaný, ale pak jsou koníky, které tady mám, ale nejsou absolutně vytrénované. Třeba Marble by si zasloužila být docela vytrénovaná, Ešík, myslím, že je dokonce. Co Eší, Jas, ale pak jsou tady koně, který snad asi nikdy nevytrénu. A Starý Andalci jsou určitě, ale ty novější koně, to prostě se přiznám, mě to nebaví a na svůj účet prostě nechci dávat mm, cizího člověka žádnou staračku ani tak. Za mě to taky asi zbytečnější, třeba někdy chytím takovou náladu a vytrénuju, ale <laughs> nemyslím si to. Tak, tady je taková velká změna, co se objevila v minulém videu, nebo v minulý videu o stáji, tak jsem říkala, že mi přijde taky zbytečný si zvětšovat tu stáj. <laughs> Nicméně, jelikož prostě jsem nevěděla, co se sece. jinak připomínám, já se Starkovi nekupuju poslední transakci, co jsem si kdy koupila, bylo v roce 2016. A bylo to 100 star coins přes telefon, asi nevím, na co jsem to potřebovala. Každopádně do já už peníze nedávám, jelikož mám lifetime, mám lifetime a přijde mi to prostě zbytečný. Mm, takže se to prostě nasčítá tím, jak nehraju aktivně, tak si nekupuju třeba nějaký oblečení nebo tak, koupím si občas prostě koně. A tady jsem si právě zvětšila tu staj, protože mi to přijde takový hezčí, aby tady nebyly jenom taky ty dva autistíci tady vzadu. <laughs> takže jsem to přidala na maximální velikosti staje. A přijde mi to taky, já nevím, že elegantnější, ale prostě útulnější, že je tady víc těch koníků a můžete jim mít víc vyndaný a více vidět. Připadat si drsně, že máte hodně koní. A tady ten úsek mám na poníky, takže tady mám vanilku. Toto ani nevím, jestli mám vytrénovanou. A tak vanilka má ještě štěstí, tady je vytrénovaná. Vanilka má zase tady tu barvu, kterou já prostě úplně zbožňuju. A měla štěstí, že jsem ji stihla vytrénovat. Za to Small Hero, tak ten už vytrénovaný není. To je devítka. A opět zase vidíte tu pleťovou barvičku, kterou já fakt miluju, ale tenhle ten má ještě modré očka a já jsem strašný úchyl na modrý oči, když kůň má v sesku. A líbí se mi, jak je prostě s těma flekama. A nicméně teď přidali to nový plemeno, který nevím, jak se jmenuje. A myslím si, jestli se nepletu, tak tam je snad hrozně podobný zbarvení, jako je tady Small Hero. Takže další důvod, proč bych si toho nového koně nekoupila, kterýho jsem pořádně vlastně ani neviděla, se přiznám. Protože nechci mít úplně podobný zbarvení, i když ano, mám tady všude ty plaťový, to chápu, ale nechci mít úplně stejný a tam je to hodně podobný. No a tady máme Heyberry, kterou se přiznám, že jsem si koupila docela jako omylem a fakt jsem na ní skoro vůbec nejezdila. To má taky level 1, ale taky to poníček, tak jsem jí sem dala. Ale nevím, no asi byla škoda nebo chyba si ji koupit, protože nevím, jestli na ní budu jezdit. Ale zase vracím se k mému názoru, že pro mě je zbytečný, když mám prostě v, ve stáji koupený nějakýho koně, že bych ho prodala, aby mi to dalo 15 šilinků nebo kolik. Tak radši toho koně tady budu mít, když už jsem za ní dala Starcoin, než dostat jenom šilinky, i kdyby prostě tady měla fakt jenom bait a mít level 1, tak přece jenom jsou to prostě jenom pixely a je to zaměnu, která je prostě za reální peníze, takže... Mm, prostě si ji tady nechám. Snow Dream, oh, tohle je taky jeden z mých hodně oblíbených koní, na který jsem jezdila sakra často a hrozně mě s ní bavili hrát příběhy, ale příběhy teď v angličtině tady v četu mm, nic moc asi, takže to už si asi nikdy nezahraju. A Honey Lady, já yes, tohle byl, tohle byl fakt asi můj nejhranější kuň na RPčku na Susku. To bylo prostě, já si ji strašně měla ráda a hrozně mi se děla k jednomu setu s takovou, já nevím, to tričko tady mám, jo, tohle jsem na ní nosila, když jsme hráli studenty, jakoby, tak hrozně mi to k ní sedělo a jednou jsme hráli RPčko vlastně o tom, že uh, s nějaký studentky ze školy se prostě uměli proměňovat v koně a ta barva jakože na to seděla, chápeš, s tím tím oblečením, tak z toho jsem měla prostě radost, to, to byla malinká natka, když si ještě ráda hrála příběhy, teď hraje příběhy na Discordu. A tady máme Raven, to je taky jeden z mých oblíbených, Zase je to taky prostě, jo, když si všimnete, tak mám hodně takový stejný typy těch koní. Buď černý, nebo takovýhle hnědáčky, nebo bílý, nebo pleťový. Protože tahle se hrozně podobá na, na Volkra. Každopádně je to taká ta modernější verze, která mě se strašně líbila. No a teď se můžeme podívat, co máme na ostrově. Já se přiznám, že nevím, kolik mám koní, takže když někdo bude tak hodnej nebo nebude línej, tak se může spočítat. když vezmete tři sloupečky a šest řádku vynásobíte to plus ty, ty sečtete, ale Natka je moc jiná, takže to neudělám. Akorát teď je na že to nemůžu přihazovat rovnou v té stáji, tak možná si je projdeme asi jenom, jenom tady. A tady máme Amethyst Joy a to je, tjo, jak se to jmenuje, ten poník. Zony? As, asi to bude ono, že jo, zony. A na tom jsem taky seděla jenom párkrát, protože mi to přišlo rostomilý, jak to dělá zvuky jako zebra a tak, ale nikdy jsem to pořádně nevytrénovala. Tady máme Angel Pri Princess, to je samozřejmě Andalek, Arab, na tom jsem hodně dlouho nes neseděla. Pak tady máme Fjorda, Dark Hunter, to je taky můj oblíbený kůň, to máme společně s N jako bratry. Tady jsou ty uh, měníči nebo magicové, jak to mám říct. Tak to jsou koně, které mě jako úplně nebaví, nebo nevím, prostě... Nenašla jsem se v nich takovou zálebu, že bych na ně jezdila normálně, ale prostě mám je v té stáji, takže nevím, jsem trdlo. Tady mám červenýho, tady je další andálek, jade, to taky byla jednou aférka, ty úplně jsem milovala tady to koně. Zase, je to ta plečová barva. Tady máme další araba, to taky byla skvělá. Pak tady mám uh, Islanda a to byl, tomu říkám prdík, <laughs> jak ví určitý fanouškové, když jsem to kupovala. A Miss tak to je jeden z mála, který mám fakt ráda, protože je prostě modrý a Natka je uchylka na uchylka, co? Natka je uchyl na modrou. Pak tady mám Lipicána, na tom jsem hodně dlouho neseděla. Další poník, modrý poník, to je ten šír, který ho moc nemusím. zase Magic, který máme Scarlet, na ní jsem taky hodně dlouho nebyla. Pak tady máme Summerbell a toho zlatého koně, který mě přijde strašně šílený. Ale líbí se mi ta základní verze, ale pak přidali koně, který měl přesně to zbarvení. Takže už je mi v podstatě prdu, proto není ani vytrénovaný. No a věc, která se rozhodně nezměnila, tak je ta, že tady pořád není AQH, ani Morgan. <laughs> Takže to u mě neobjevíte, anebo ani Mustang tady není. Mně ty koníci prostě nějak nelíbějí, nebo nenašla jsem v nich určitou prostě, že by se mi to líbilo, nebo nevím, ty koně mi prostě nic neříkají. Takže ty se tady asi neobjeví a když jo, tak budu vypustit konfety asi. <laughs> a teď skřím. Jo, teďko lidi se mě ptali na streamu, jak si mám zorganizovanou skříň nebo ne, tak trošičku jo. Nedávno jsem ji upravovala. Každopádně ty věci, které tady vidíte, tak uh, málo kdy jsou nějak koupený nebo pořízený. Jsou to spíš věci, které dostanete k questu, protože mě to prostě kupování moc nebaví. A když jo, tak mám určitý sety, který mám někde uložený, například tady. Když se podíváte do mého inventáře, tak to jsou věci, které nosím a jenom prohazuju, že já nosím stejný, uh, stejný džíny i boty a tak, že prostě jenom prohodím to tričko, <laughs> nebo takhle dám tyhle šaty, jsem třeba mega líběj, a to na se šaty moc nenosím. No a ohledně té skříně, tak mám to tak nějak zorganizovaný, že tady mám teda trička, tady mám svetry. A co jsem tak koukala, tak uh, já jsem to ještě organizovala, když už přidali to nový, že vidíte, kde co je. Tak občas se mi trošku plete, jestli tady mám třeba Něco, co není svetr v podstatě, ale snažila jsem se to nějak tak držet, aby to dávalo takový ten smysl, že je to takový svetrový. Tady mám spodky, nějaký jeany, uh, sukně a tak. Tady mám věci na hlavu, to jsem musela dát takhle do sloupců, aby se mi to vyšlo na jeden, protože jsem byla líná to předávat na další stránku. Uh, tady mám nějaké rukavičky, zase to jsou věci v questu, nebo co prostě dostanete, uh, mě to nikdy moc prostě nebylo kupovat. Uh, tady mám klasiku prostě boty. Tady mám věci z lifetimeu, nevím, proč tady mám tady ty dvě stejné věci, ale jsem jiná to prostě vodní snou prodat. Takže radši to tady budu mít podu, stejně jako tady ty klobouky, N nevím, neptejte se. A nějaký masky, to je klasika. A tady ty brýle se mě hodně lidí ptá, kde jsem je vzala. A já si to prostě nepamatuju. Fakt netuším, to bude z nějakého questu a nevím odkud, nebo někde prostě se mi vyhrabala. Takže jestli někdo ví v komentářích, tak určitě dejte vědět. Mm, tady jsou zhromadní šaty, tady jsou taky ty jinačí, ten jinačí styl. A tady jsou ty klasické s těma dlouhýma rukávama, tak je to tady trošičku rozdělení. Tady mám nějaký crop topy, nějaký topy, který se nevěřili k těm tričkům. A tady mám, řekněme, bundy, kabáty a tady dokonce nějaký košile. Mm, tady jsou věci, které na hlavu úplně nejsou typické, takže nějaký věnce, rodinický klobouk a tak. A tady potom už nic nebude, tady je nějaký outfit, myslím, že z narozenin. Nevím, mám vždycky takovou uchylku, že si to dám k sobě, abych si to pamatovala. Mm, tady mám nějaký uzdičky, uh, to jsou taky věci, které prostě dostanu. Opět zase nikdy mě to pořádně nebavilo kupovat, jo, pár tady koupených věcí je, třeba tady to sedlo. Ok, na tom jsem hodně dlouho nebyla. Tak asi bych si měla udělat někdy takový outfit nebo něco takového, že? <laughs> A tady mám nějaký dečky, Tady mám veškeré věci, které jsem kdy vyhrála, a to moc teda nebylo. Většina věcí tady je z questů, třeba z rybaření a tak. Ale pár... Pár medailí tady je. Hle, to je Mordland, tohle je Golden Hills, tohle taky. A tohle je Fort Pinta. Já šempy nejezdím, takže tohle je pro mě takový ten top, že i když mám dvě stejný, tak prostě si je nechám jenom z principu. A zase nějaký sety, pospojované věci. A tady máte taštičky. Zase nějaký saty, prostě, nevím, občas tomu nerozumím tomu systému. Uh, tady mám podkolenky jsem chtěla říct z bandáže. A uh, to by mělo být nějak tak. Možná něco v posledním, ne, to je všechno. Mm, teď jsou všichni moji mazlíci. Nevím, kde se mi ztratil můj uh, černý Hauko, ale jo, je na butince. Dobře, tak už vím. <laughs> A já teda moc mazlíčky nenosím, i když, když na ně nezapomenu, tak je tam vlastně mám ale nemám takový, že bych to potřebovala mít na, bych to potřebovala mít na každým. Takže tak. No a tady jsou potom taky ty věci jako z questu, nebo co dostanete, nebo třeba borůvky, když sbíráme a tak, že si to tady můžu vytáhnout. A nemusím je sbírat navíc, nebo mi prostě zbydou. Jídlo, který nikdy nevyužiju, protože já si nekupuju staračku, ani ručně nekrmím, protože je to prostě ztráta času nebo ztráta srdce. Takže veškerým jako nemají čer, červený smajlíky, ale nějak mě to netrápí. Uh, pak jsou tady věci z Halloweenu. Opět tyhle ty věci, které slibil už mega dlouho, že je použijeme, že budeme mít vlastní byt. Nestalo se a <laughs> uh, nevím, jestli na to zapomněli, nebo jestli se vůbec někdy stane. Bůh víte, mám nějaký rachytle. A uh, to bude všechno. Jo, ještě vykopávky. To mám jako rozdělený, že tohle je z Epony a tohle je z Golden, z, z Golden, nevěstný. z Dyna. No a já bych řekla, že tohle bude všechno. Ještě tady vám můžu ukázat jako make-upy a vlasy, nicméně já tady nemám nic, tak jenom abyste mi věřili. A v tomhle právě smyslu mě napadlo, že bych udělala video, kde budeme nakupovat vlasy a make-upy a věci, co se chci koupit, protože já jsem nenatáčela aktualizace o tomhle. Takže mě právě napadlo, že to můžeme využít v tom videíku, že budeme něco nakupovat a tím si i projdeme ten obchůdek a tak, takže mi určitě můžete rád vidět, jestli byste tohle chtěli vidět. No a tohle bude teda vše z mojí stáje. Doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo, tak ten styl videí. A jo, jestli byste chtěli i další rok, co se tady změní, tak budu určitě jenom ráda. Já se tady s vámi rozloučím a zatím čus.